Čus lidi, vítejte u tady do videa a dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje Pecci Motor. Po internetu to jezdí rychlostí světla. A já to budu natočit. Každopádně, pick your pet. Vyber si svého mazlíka. Já si vyberu psa, protože psa, že by pořádně trhal lidi. Takže si bere psa, pik, a pojmenujem ho Franta. Tak, don. Kolko, tak dáme trade. Dáme ready, já to chci, naval to. Kamu to má strašně moc, dávaj. Traduj. Tak pojď, dávaj. Your trade, no tak to prdele. Každopádně jde to o tom, že tady budeme hrabat peníze. Ty vole, jsi už nějaký pomalej. Franto! A ten pes nám takhle bude to? Do toho trhat a... To je celá hra, takže teď to bude hodně zrychlená hra. Takže já to zrychlím a budem čekat. Třeba dva pesy, aby to šlo rychleji, protože ten pes to teda drbe a Christmas event update za 3 dny a 21 hodin, protože takhle 4 dny. A můžu tady nějaký psa si zase koupit. Asi pomalu čest, ty jaký zrychlý. Ale bože. 300 a... No, škoda. Každopádně rank reverse, no. Aha, tak. Teďka půjdeme zase na prachy a budeme trochu víc čekat a já jdu pro tam tu bednu peněz. A pak si koupíme za ten 300 nový obsa už se pojede rychle, doufám. Ten je teprve tam, jo. Plně dlouho tady ne, tak nevím, jestli budem nejkratší dobu, ale 2K, tak... Tak tady to bude hodně dlouhý. A já vám to totálně zrychlím a to tady za tu půl hodinu budu dělat. Než on to rozebírá celkem rychle. Než to rozebere, tak to tady. To tu bude pomoct, takže já vám to tady zrychlím. A je to tady! Tak a máme 18 tisíc! Takže já si myslím, že můžeme jít na velký looting obchodníka. Takže já tam zajdu a koupíme si něco. Kupuje nějaký 9 tisíc, kdyby z toho padlo něco úplně obyčejného a utratil bych zbytečně 8 tisíc, teda 18 tisíc a jo. Koupíme si další vajco a co to bude? Etan. Tak dáme si další vajco, toto bude obří opening. Bunny, Daisy, to bude nový pecu dneska. Jak opener, zase Bunny. Víte co, koupíme si tady toto. Ta kráva. Tak víte co toto. A 9000 už kupovat nebudu. Golden Cat. Jako budu všechno basic, pane bože. To budu mít petu jak strašně. Takže se tady teďka něco otevřem. Hej, já mi ty coiny furt přibývají. Protože já dostávám coiny za ty questy, ne? Nemůžu se tady koupit něco za ty pojebané diamanty? Mám tady 2000 dia. Bych si sakra mohl koupit něco za ty dia. Nebo ne? Dáme si další 1000 ovečko, když se dám 4000 ovky, pak budeme mít 10 000. A dostanu tady aspoň něco rare. Nikdy.
Slepice. To je teda ne. No je toto. Golden Bunny. A já můžu mít jenom 4 pety, no výborně. Takže, kde máme pec? Equipnem si. OK, takže počkat, toto. Tak. Dáme si Cat, dáme si Bunnyho. Tady je Franta. A. Tak máme Frantu a ještě někoho. Obětujeme třeba tady kačenku. Tak. Máme tady 4 pety a teďka uvidíme, jak bude rychlý. Já mám si tady malou várku peněz, jako třeba toto, a pak půjdeme na něco velkého. Hned to je rychlejší! Tak. Já to vidím, že půjdeme na něco, co má víc tisíc. Takže bych to viděl na toto. No tak toto nebudu mít ty kokotí, ten problém. To pojede. Já si tady dám zase přetávku a tady rychle mám to. Tak moc dlouho se tu přestávku neměl, ale už zase máme miliardu. Tak pojď, bouchni. A teďka jdeme zase na ty dvojky. Jak tam byla ta dvojka, to budou tady ty penězové bedny. A pak si půjdeme koupit za 9 000. Tak pojďme. To bude, pro ně to bude pohoda. To je asi 3 minuty a už máme to, několik peněz. Máme 47 tisíc, tak to jdeme rychle utratit za těch 9 tisíc. A jak si můžu toto umloknout? Koupím si toto. Koupím si to za 9 tisíc a co to bude? A jsme koupili zase něco basic. Golden Piggy. To je něco. A co tohle? Koupíme si spotenek. Chicken. Budu mít čekný 5 golden. Egg. Tak koupíme další, jde poslední. Pak si půjdeme zase na opening. Golden cow. Tak, teďka to vidím na to, že bychom si dali 5 všechny golden, takže... To dám pryč, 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 Franta dneska odejde. Tak dáme si Golden Krála, Golden Slepice, Golden Pig. A nesmí tam chybět Golden Bunny. Tak, toto by mohlo být a jak chyta je rychle. Víte co, my si můžeme rychle naspořit na tomto a můžeme jít do nový zóny. Jak jim to jde? Rychlý, prostě co jako, prostě mega rychlý, takže my jdeme za další bednu s prachama. Takže, jo, zase vám to zrychlím, to video bude mít tak 40 minut a vytáhnu z toho tak 11. Bude z toho tak 11 minutový video. Takže jdeme na dvoukáčku. Peč. To ani moc dlouho netrvalo. Tak, máme pitlos. Jo, to jsem chytil něco dobrého. A teďka jdeme na tady tu truhu. To bude trvat strašně krátko. To věřím, no 25 tisíc. To bude trochu delší, ale my to zhodíme. Já tady chvíli počkám. A jdeme na to. Kým to valí? Dostal jsem z toho strašně kojinu. A pitlíky dva. Ty to pojebané pitličky. Z toho tady lítá strašně moc. Já budu bohatý strašně. OMG, jsem rich. Tahle truhla se vyplatila. Je to přibývá ještě. Já budu mít ještě dneska milion.
Tak tohle. Dneska to ještě dneska milion. Tohle je už milion, už jsme milionu skoro. Já jsem na to čekal tak asi 10 minut. Takže si začnem toto, to pro mě bude problém, ale já musím stříhat teď. No už to máj, už to máj, no. Řekl jsem tady pár vět a už to měli. To jsou rychlíci, toto. Bonus. Oh shit, to je menší bonus. Tak to má být. Teďka si rozbijem něco drahého. Každopádně máme tady 9064. 10 000 mě nezastaví. Teď další, já nevím. Nějak slabé, ne? Tak kolik je toto? 4 tisíce. To bude takový problém pro tady ty moje pety. To bude největší problém. Ten to hečnul za mě. Pane bože. A jde za mnou. Ten si jde pro tamto, já to vím. Ten do toho stačí klepnout a má to. Hej, jde mnou nové a hej. Já jsem tady dlouho nekoupil, ale za 75 000 to koupím. A za 400 kupovat nebudu a koupíme si tady nějaké ty eggy. Každopádně já toho potřebuju fakt silnější pety. A je to 179. A on to už hatchl. Ten musí být rich. A co je tady? Proč už chodí sakra za mnou? Ty hackere. Já potřebuji nějaký speed pojebany, potřebujem tam. Tak, to bude rychle. A bonusový pitlík nám to vyletěl. Tak, máme tady pár z těch pitlíků. Tak, máme nějaké ty dia. Což znamená, že si jdem koupit nějakého toho peta zase. A máme tady nový vajca. Je. Půjde si za 112 000, to mi padne něco basic. Tak se počím. Tak ještě jedno. Tak ještě jedno. A to budu teďka strašně chudý. A já mám tu nějaký basic peci pojebané. Golden bear. Hej lidi, víte co? Tak to bude už dobré. Že to říkám. Teď taky bude něco rar. Sadím se. A. Teď to je můžu, že jo. Koupím toto za 110. Ugly. Toto to je konec. A jinak. Pokud padne něco basic, tak mě zabel. To si se mě jasný prdel. Takže tady toto musím dát všechno pryč a teďka tady máme. Máme tady nějaké ty golden turtles a to nevím jak vypadá. A to jen si tohoto ptáka pojebaného. Kde je ta turtel? A jak vůbec ta turtel vypadá?
Ne. Dám si turtle, rybku a toto. Tak, máme tady celkem rare. A teďka s tím jdeme něco otevřít. Co nějak rychle to bude. Toto já moc rychle není. A bonus. No, tak tohle bude ještě zajímavé. Otevřem se s tím, víte co, už si s tím nic neotevřu. Lidi, to je všechno pro dnešní video, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like a zatím ahoj.